pouhých 41 let. Narodil jsem se v té staré nemocnici, ale jinak bydleli jsme 300 metrů odsaď, teď bydlím 100 metrů odsaď, pracuju 500 metrů odsaď, takže jako si myslím, že jsem hodně zakousal do toho centra. MHD bych skoro ani nepotřeboval k životu, kdyby moji přátelé nebydleli o něco dál třeba a tak. No a původně jsem krejčí, to je taková jako můj takový základní rys, taková možná dost zajímavost. A v nějaké etapě života, třeba jsem si vůbec nikdy nemyslel, že budu mít řidičák, pořád jsem se tomu vyhýbal, ale moje první žena ze mě udělala chlapa, začal jsem normálně řídit auto a došlo to tak daleko, že jsem začal ty auta fotit. No a Martin Krse, který se dneska má dorazit, tak ze mě mediálně spáchal takzvaného lovce vraků, prostě napsali jsme článek, jak já fotím ty vraky, jmenovalo se to Lovec vraků. A lidi to zajímalo nejvíc proto, že jsem se v tom článku tenkrát Paroubek ovládal tuto zemi a vymyslel si, že by mohl lidi dostávat 30 tisíc za to, že odevzdají vrak do šrotu. A já jsem se nějak vyslovil v novinách k tomu, že je to blbost. A pěkně je to bylo, že to nějakému asi novinářovi na jedně se tak líbilo, že to dali na titulku. Já měl webové stránky, který do té doby měli návštěvnost 10 lidí za den a od té doby 4 tisíce mi tam protekli pěkně jakoby za jeden den. Tak to je jako, to je takový jakože na začátek úspěch, ale pojedeme, protože já tady mám hrozně málo času, tady tak pojďme dál. Tohle je prostě jeden z nejstarších záběrů z roku 2008 pro fotografii, focený ještě na slídu, jakože na negativ. A je tady z Ústí nad Labem, z vrakoviště v Trnicích a jedna kamarádka ho nazvala Kuky. Tak jedeme dál, neboj se, pusto tam. Já jsem si přivzal dva příběhy z té minulosti. To je takový další dvorek, který mě trošku propíchnul. A to je, že jsem prostě dostal tip na pána někde u Kolína, který má pár Tatrovek, měli tam 9 zarostlých prostě vozů. A byl to zajímavý druh schizofrena.